když závodníky podpoříme, zaječíme pořádně, zatleskáme, můžeme ji zaspívat, tak se to povede třeba teď Davidu Janákovi. Pojďme, výborně, to je ono. Zkusíme zrobit tu mexickou vlnu, jak zpíval pan Nohavica v Milionářovi. Zrobili 3 mexické vlny. David Janák, 7-tonové vozidlo. My jsme totiž závodníkům připravili takové nemilé překvapení. Pan šofér byl natankovat, ono se tam vleze 300 litrů nafty, což samozřejmě dalších víc než 300 kg se na těch závodnicích projeví. David Janák, ještě máme časovou rezervu. Pojďme na ně, lidi, pojďme, zatleskáme. Tak ani David Janák nebyl ten vyvolený, ale přesto velký potlesk je vidět, můžete vidět, když jste blízko, že opravdu závodníci ve tváři, je na nich vidět, že tomu dávají všechno, že to je opravdu vykoupeno pěknými kapkami potu. Bohužel